Dnes se nacházíme. Jsme tu pro vás. Jsou věci, které jsou nepochopitelné. Už několik let budeme svoji dobrou pověst. Paranormální aktivity. Demon House je jeden z nejstrašnějších domů. Především vyšetřuje posedlý domy démonickými bytostmi. Pro vás. Dnes se nacházíme na jednom zvláštním místě, na jednom hodně, hodně starým zbořeným baráku, tady je za mnou. A chtěl bych zkusit tady paranormální věci, se zde vyskytujou. Dneska je teda hrozný počasí, prší tady všude kolem mě. Je to hrozný, tak jo, půjdeme zkoumat ten barák, uděláme se tady kolem okolí. Jak říkám, je to hodně stará zbořenina, je to hodně starý, jo. Dostal jsem tamhle vysvědu druhou kameru, aby to snímalo celkově, celý pohled tady tohohle celého objektu a vidíme, je to celý nějaký rozmazený. Tak jo lidi, hodil jsem teďka kameru dopředu, my jsme se trošku podívali tady kolem dokola na terén, jak to tady vypadá, jak je to tady hodně nebezpečný nebo není nebezpečný. Říkáme, tenhle ten barák je strašná zbořenina, jo, je to opravdu ruina už. Je to velmi nebezpečný dovnitř jako vystupovat, jo. A jak se podíváme, tak aspoň. To je celý zbořený, celá strop, celá střecha je zbořená. Ale každopádně bych tady chtěl zkusit se spojit, jestli tady něco bude. Myslím, že tady ještě pojďme tadyhle. Tady celý zarostý. Je šílený. Wow. To je úplně zbořená střecha tady, jak vidíte. To je úplná zbořená operátorská, ten barák. To je šílený, tyhle. Tak jediný, co tady, tak zůstal tady to okno. A pár cihel. Je to špatně chodí, no, je to tady fakt opravdu zbořený celý, no. Jak jí schovali v okno jedno? Koukám. To je zbořený. A tak to bude šílený dneska tady. Jo, tyhle. Jo lidi, jsem tady zpět. Chtěl bych tady zkusit spojení, jestli tady nějaký paranormální jevy se vyskytují, ale upřímně jo, jako počasí je hrozný, prší jako blázen. Ale každopádně to zkusit, no, dneska vypadám, že jsem úplně celý zmoklej. Tak jo, zkusíme to, no. Is there anyone? Can you give me sign? Is there anyone? Give me sign. To je něco zaslech, ale to je blbost. To je nesmysl. Tady kolem jezdí auta, takže možná si
stanice to neslyšet. No lidi, kdybyste náhodou něco za mnou viděli, to co já na kameře nevidím, klidně mi to dejte do popisku na YouTube. Jízda a nevan. Can you give me sign? Pochybuji, že by se s námi teďka v tuto hodinu něco s námi tady v týho těch místech spojilo, ale zkusíme to, no. Jízda a nevan. Give me sign. Give me sign. Can you give me sign? Tak jo, jdeme to zkoušet dál, no. Já se budu teďka jenom přehodit kameru, aby snímala trošku ještě z jiného pohledu, jo, protože do baráku kameru dát nemůžu. To se nedá, no. To je fakt zbořený všechno. Is there anyone? Give me sign. Is there anyone? Can you give me sign? Totálně ticho. Tady jezdí auto, no, to je... Zkouška, jenom pokus, jestli by tady náhodou byla nějaká aktivita. Is there anyone? Give me sign. Can you give me sign? Pochybuji, že byste tady něco dělo. To by byla náhoda. Hlavně tady ta energie je úplně v pohodě. Není tady nic jako, že by se tady měnila nebo něco. Is there anyone? Give me sign! I don't hurt you! Give me sign! I want to connect with you. I want to connect with you. Give me sign. Is there anyone? Je hrozný počasí, strašně prší. Can you give me sign? Can you give me sign?
I want to connect with you. Hele. Teď jsem něco slyšel, ale to bylo něco dál. Nemyslím si, že tohle to bylo pana normálního jebu. Give me sign. Give me sign. I want to connect with you. Hele lidé. Zase byly ty zvuky, ale tohle není paralování jebu. Teď jdeme dál. Co tady se za mnou tamhle hejbe, vidíte to? Že by tady něco přece jenom bylo. Paranormální. Dívám se takhle. To je pak, to je vítr. Vítr nebo těžší kapka. Is there anyone? Give me sign. Ale lidi, vidíte něco za mnou? Není nic vidět. Nic se neděje, co? No nic, ale balíme to. Pánom zkouška, možná, že by to tady stalo zkusit někdy v noci, o půlnoci, po půlnoci, ale ne, určitě asi teď, přes den. Lidi, hele, mějte se a aspoň něco málo vám natočil, jo? Zatím, mějte se, čau.